Dobrý den, ahoj, moje jméno je Tomáš Heisler, já se dlouhodobě zabývám tématem práce a především tím, proč lidi nedělají to, co mají rádi a jak si práci vytvořit, tak aby k ní měl člověk vztah a vydělal to, v čem je dobrý. A chci vás pozvat v tomto videu na intenzivní třídenní víkendový, je to pátek, sobota, neděle, workshop s cílem hledání důlku. Důlek je taková moje metafora. Myslím si, že se na každého z nás, na každého člověka můžete podívat jako na kuličku, která se kutálí životem a pak může zapadnout, anebo nemusí, do důlku. A když zapadne, tak tam prostě jakoby sedí, pasuje, to prostě je to jako ono. A ten důlek je vlastně průnik třech kapacit, třech kvalit, třech úhlů pohledu toho, v čem jste dobrý, toho, co vás opravdu baví a toho, co je pro lidi užitečný. Jo, to znamená, že dokážete postavit práci na tom, co vám opravdu jde, u čeho vám září oči a toho, kvůli čemu za váma lidi chodí, co od vás opravdu potřebují. Proč se důlkem zabývat? Proč vůbec přemýšlet o něčem takovém? Proč přemýšlet o tom, že je dobrý dělat práci, kterou má člověk rád? No, tak pokud vůbec je potřeba si tuhle otázku zodpovídat, což já kolikrát nechápu, protože mi to přijde šíleně jako logický, intuitivní, že proč dělat něco, co nemám rád, no, jako to mě spíš vysvětlete, si kolikrát říkám. Tak proto, že vytvořit si práci, kterou má člověk rád, nebyl nikdy snažší. Především díky tolerantnosti společnosti, v které žijeme, a především díky technologiím. Jo, že dneska díky internetu jako ty možnosti tady prostě nikdy nebyly. Takže proč ne, když je to v zásadě tak intuitivní, tak jasný a možný. A zároveň si myslím, že kromě toho, že je to možný, tak si myslím, že to stále častěji pro víc a víc lidí bude nutnost vytvořit si práci, spíš než ji hledat. Proč? Protože na této planetě nebylo nikdy tolik lidí, kteří jsou tu práci, která je k dispozici, vytvořená, definovaná, schopní dělat. Jo, že tady, víte, je víc než 7 miliard lidí a ten počet lidí bude růst. Hranice zároveň nebyly nikdy otevřenější v novodobí historii. To je možnost tu práci odstěhovat za lidma, který udělají za míň, anebo naopak přivíst lidi, kteří ji budou dělat tady, protože je tady prostě pracovní síla už příliš drahá, tak zase ty možnosti vidíte dnes a denně. Přijdete do nějakého obchodu a máte tam člověka, u kterého slyšíte, že není rodilý Čech nebo Slovák, nebo jste v místě, kde byla nějaká fabrika, už tam prostě není, už se prostě odstěhovala. Tak tohle se bude dít víc a víc. Kromě toho, a to je možná ještě viditelnější, je tady ta obrovská technologizace, ta naše lidská schopnost nahradit lidskou práci technologiema. Že jo? Dřív to byla mechanizace, stroje, později automaty, teď už to jsou různý IT technologie, že jo? Ať už to jsou všechny tyhle ty pumpy bez lidí, kasy v obchodech bez lidí, různé formy fungování na internetu, prodeje. To vemte si, že dneska už při kolika činnostech nejsme nucený chodit do banky, nejsme nucený chodit do obchodu. Všechno to zvládneme bez lidí, jenom tím, že prostě něco někde naklikáme. A všechny ty armády prodavačů a lidí, kteří nás dřív obsluhovali, bez kterých to prostě nešlo, tak dneska stačí pár ajťáků, kteří prostě nastaví technologii a šup. A tohle si myslím, že bude dál pokračovat. A že najít práci, kterou vytvořil někdo jiný, najít takový to, čemu říkáme zaměstnání, bude prostě těžší a těžší. Že zlí jazykové tvrdí, že stojíme na prahu nezaměstnanosti epických rozměrů. Že prostě to, co dneska u nás vnímáme v roce 2014, je začátek něčeho daleko ještě většího. Takže najít práci, kterou vytvořil někdo jiný, bude těžší a těžší. A pak si taky myslím, otázka, jo, jaká je pravděpodobnost, že když si najdete zaměstnání, najdete práci, kterou definoval někdo jiný,
Tak jaká je pravděpodobnost, že se to prostě trefí vám přímo na tělo? Jaká je pravděpodobnost, že to bude něco, co máte opravdu rádi, jste v tom nejlepší a je to pro druhý lidi užitečný, že prostě budete ta kulička v důlku? Jaká je ta pravděpodobnost? Já si myslím, že výrazně menší, než když si tu práci vytvoří člověk sám. A třetí důvod je, jak jsem už říkal, nikdy nebylo snažší se zaměstnat sám, si tu práci prostě vytvořit. A proto si dovoluji tvrdit, že jediná jistá cesta do budoucna bude si vytvořit práci, kterou si člověk ušije na tělo, takzvaně na ten důlek. Tak moje zkušenost za ty leta, za který se tomu věnuju, je to, že se to velmi snadno řekne, ale dost těžko se to často udělá. Že vytvoř si práci, jasně, dělej, co tě baví, jasně, všechno je to jasný, ale když to má člověk začít žít, tak to zas tak jasný není. Já jsem na tohle téma napsal knihu, jmenuje se Peníze nebo život, s podtitulkem Jak přestat vydělávat na život a začít i v práci žít. A součástí té knihy je i metoda, která člověku pomůže najít důlek. Pojmenovávám tam asi 30 technik, ale vzal jsem jednu metodu, kterou jsem se snažil popsat do detailu. Je to metoda, kterou popisuje pozitivní psychologie. Já konkrétně jsem ji našel v pracech Marcuse Buckinghama a později Jennifer Fox, co jsou dva takový pro mě inspirativní lidi, fungují ve Spojených státech. A ta metoda v zásadě říká, že se na život můžete podívat jako na dvě velké hromady. Hromada dělání a hromada nic nedělání. S tím, že tu dělací hromadu můžete rozdělit na dvě menší hromádky tak, abyste na jedné hromádce měli to, co vás baví, a na druhé to, co vás nebaví. To, co vás posiluje a to, co vás vysiluje. Jo, to znamená, když to děláte, tak jako vám to dodá energii, jste čilejší, živější, máte radost. A když děláte to, co vás nebaví, to, co vás frustruje, to, co byste nejradši odložili, pohodili na někoho jiného, tak jste zase takový unavený, zvohlý, otrávený a nevíte prostě kudy kam. Podstatou téhle metody, když už se teda dokážeme podívat na život přes termín optiku činností, tak je si to, co děláme, popsat jako činnosti a najít mezi těma činnostma, mezi tou hromadou, což je právě ta obtíž, že děláme mraky věcí s tím, v čem jsme dobrý a co nás zajímá, žijeme už dlouho, většina těch věcí se nám stala narozením vlastně, takže jsou dost těžko vidět, že když vemte si, když každý den po dobu x let se prostě díváte do zrcadla, tak prostě určitý věci prostě přestanete vidět. Je potřeba najít činnosti, které splňují čtyři parametry. Pokud by se chtěl člověk přiblížit k tomu důlku, to znamená najít to, v čem je fakt dobrý, co ho zajímá, co je pro lidi užitečný. Činnosti, na které se těším. Za prvý je to něco, kde si říkám, sakra, už abych zase mohl si jít napsat ten článek, nebo jít si zorganizovat ten projekt, nebo něco si tady ušít, okopat zahradu. Prostě je to něco, když bych žil v ideálním světě, tak bych hned se tomu šel věnovat. Je to činnost, při který, když ji dělám, tak ztratím pojem o čase. Je to takzvaný, psychologové mluví o flow, takový ten stav proudění, kdy prostě nevíte, kolik je, nemáte do velké míry potřebu jíst, pít, vyměšovat, neřešíte, co si o vás myslí ostatní. Jste v tom, jste v té činnosti, věnujete se jí, jste tím doslova pohlcení. Když skončíte, tak se vám potom stejská, tak si říkáte, už to bylo dobrý, máte takový ten výborný, skvělý, dobrý pocit, tak to jo, to bylo dobrý. A už se zase těšíte, už zase přemýšlíte, kdybyste to zase mohli dělat. To je třetí parametr. A čtvrtý, jste v tom dobrý, jste v tom úspěšný, máte samozřejmě pocit, že vidíte ty výsledky a chodí za váma i druhý lidi, říkají, jo, to je dobrý, to je ono, chtějí to od vás, mají o to zájem. Takže těšíte se, jste ve flow, stejská se vám potom a jste v tom úspěšný. Čtyři parametry.
U mě, mě tato metoda změnila život, co se týče například psaní nebo vedení workshopu. Já mýval v období, kdy, když po mně někdo něco chtěl, tak jsem to napsal, jo, do novin. Pane Exler, napište článek, 5800 znaků, nesmí to být v já formě, musí tam být tohle, nesmí tam být tohle. Já to prostě napsal, nebo sloupek do novin, tak jsem prostě psal každý týden sloupek. A pak jsem si psal svý věci a teď jsem nějak, mi nedocházelo, že něco mě jde víc, něco mě jde míň, něco mě fakt baví, na něco se těším. V některých těch činnostech mám prostě všechny ty čtyři parametry, jo, že prostě se strašně těším, až se zase budu moct napsat nějaký to svý téma a budu tam mít tu moji ich formu a budu si tam moc pohrát s těma svýma metaforama, nebudu muset řešit ty znaky a tohleto všechno. A právě potom, teprve potom, co jsem potkal tuto metodu, jsem si dokázal uvědomit, že jsou tam tyhle ty v zásadě i miniaturní, možná z pohledu někoho jiného, rozdíly, že já prostě nemůžu psát na zakázku, že já nemůžu psát na nějaký limitovaný znaky, že prostě potřebuji mluvit o svých zkušenostech, o svých prožitcích, to znamená, že tam musí být já jsem zažil, já jsem si zkusil. A musím říct, že tohle mě změnilo svět, že já jsem přestal psát do všech těch možných novin a tohle to všechno. Začal jsem se věnovat blogu a napsal jsem knihu a je to prostě pro mě úplně jiný prožitek a podle mě i úplně jiná kvalita toho psaní. Co se týče vedení workshopů, tak taky. Měl jsem nějaký svý témata, ale v zásadě jsem se moc nezabýval tím, jestli pracuji pro velké firmy, malé firmy, jednotlivce, jak to tam domlouvám, jaký jsou tam detaily. A někdy to bylo skvělý, a někdy to bylo méně skvělý, někdy to bylo dokonce blbý. A zase jsem nedokázal rozlišit, čím to prostě je. Až díky této metodě mě došlo, že já prostě nemůžu pracovat pro takový ty echt korporace, kde je nějaký personalista, který si objedná školení pro lidi, který tam pošle, takže tam vlastně pošle vás toho lektora, pošle tam ty účastníky, teď jsou tam všichni poslaní a teď se tam jako trápějí ten den, nebo ty dva se tam jako protrápějí tím. A někdy to dovede být fajn, protože se to jako zlomí, to trápení, ale někdy to prostě jako fajn není. A zase, možná z dnešního pohledu si příběh trouba, ale fakt až díky té metodě mě došlo, že prostě, aby já se dostal do toho flow, aby to bylo něco, na co se těším, aby to bylo něco fakt dobrýho, abych byl v důlku. To znamená, aby to bylo opravdu dobrý, opravdu mě bavilo, to bavilo a aby to bylo užitečný pro lidi, tak je nutný, aby to byli spíš jednotlivci, aby ty lidi si opravdu sami to téma vybrali, aby to bylo hodně neformální. Jo, že teď jsme měli workshop s názvem Silní stránky a poprvé jsme se rozhodli si najmout chalupu a to dokonce tak, že si tam lidi sami vařili a to bylo tak skvělý. A já si myslím, že to bylo právě díky té neformálnosti, že jsme nebyli někde v hotelu, kde se o nás někdo staral a večer jsme si zamávali, šli jsme každý do svého pokoje, že jsme byli prostě všichni spolu a bylo to takový prostě lidský, normální. Tak takový prostě jakoby malý věci, kterých já jsem si prostě předtím nedokázal všimnout. Takže základ tohohle toho workshopu je tato metoda, která člověka naučí vnímat tyhle ty malé, kolikrát velmi miniaturní detaily těch činností, který ho fakt jako bavějí, tak, aby dokázal z toho, co ho baví, protože toho je hodně, najít to, co ho extra baví. A je v tom zároveň dobrý a je to i užitečný pro druhý lidi. A ono, pokud se bavíme o těch baví, posiluje silné stránky, tak samozřejmě se úplně stejně to dá použít i na té druhé straně, že je hromada činností, které člověka nebavějí a zase pomocí této metody dokáže najít ty, který ho echt nebavějí a díky čemu ho nebavějí a pomalinku je ze života pomocí určitých metod zase dostat. Tak. Co se týče technik, tak v zásadě já jsem se naučil používat dvě v průběhu těch třech dní. To nejdůležitější mi přijde, říkám tomu interview ve třech lidech. Jo, kdy dva lidi se jednoho ptají, ale opravdu do hloubky formou proč, co, kdy, jak, kde, s kým, za kolik musíš dělat, aby to bylo ono, aby to byla to flow, ten důlek, ta činnost, která tě fakt bere, to, co
ty hledáš. A dva se ptají jednoho, pak se to otočí, zase další dva se ptají toho jednoho a formou těchto interview je moje zkušenost říká, že se můžete dobrat fakt jako, že poznání, ke kterým se člověk sám v žádném případě dostat nemůže. A to je taková jakoby nejzákladnější metoda, kterou jsem se naučil v této oblasti používat. A pak je tady hromada takových jakože, cvičení, myšlenkových experimentů, her, sebereflexí a návazných debat, který zase člověku pomáhají najít. V zásadě dvě věci, jo, člověk v tom hledá. Hledá, dalo by se říct, svý povolání, že jo, to, co člověka volá, takový to, jo, že já potkávám, jako strašně moc potkávám lidi, kteří říkají, no ale mě to baví, tohle mě baví, tamto mě baví. Ale není to takovej ten tah, takový to vnitřní nutkání, že fakt jako musíte, že prostě vás to pálí, že prostě jdete a řešíte to, takový to povolání, který já si dovoluji tvrdit, jsme všichni v sobě měli a máme, akorát jak člověk projde tou, nezlobte se na mě za to slovo, debilizující školní docházkou, která člověka fakt zlikviduje, a pak ještě když člověk začne pracovat v nějaký té korporaci, tak člověk ztratí jakoby schopnost slyšet to volání a najednou má pocit, že nemá povolání, že nemá žádnou vášeň, že nemá žádný nic, co by ho prostě pálilo. Má tohle, co ho baví, tamhle, co ho baví, ale jako, že by jel jak raketa v něčem, tak to prostě nemá. Tak to je jedna z věcí, pak když by člověk opravdu chtěl k sobě být poctivý a dělat to, co dělat má, to od čeho tady je, tak je potřeba najít svý povolání. A to je jeden z úhlů pohledu, kterým je potřeba se zaměřit při hledání důvodu. A druhým, a to je možná ještě takový jakože praktičtější, to je to, co jsou všechny ty malé parametry, které jsou potřeba pro to, aby se člověk dostal do flow. Jo? A proto tam máme hromadu cvičení. A je třeba cvičení, které se jmenuje analýza prostředí, jo? Že máte prostě mraky a jestli bude vidět, takových jakoby malých parametrů. Jo, zkuste si uvědomit, že kolikrát prezentujete, jednou je to prostě skvělý, jste naprosto ve flow a jindy je to blbý. Nebo píšete a nevím, za půl hodiny máte prostě skvělý kus textu a někdy se prostě trápíte půl dne a nemáte nic. Jo, že někdy řídíte projekt a je to prostě paráda a jindy se to vleče, je to prostě špatně. Schůzka, jakákoliv tvorba, prostě jakákoliv činnost závisí na spoustě parametrů, který rozhodují o tom, jsou to kolikrát fakt detaily, který rozhodují o tom, že se do toho flow dostanete nebo ne. Jo, a teď je to interakce s ostatníma. Potřebujete u toho být s lidma, který znáte, který neznáte, být se svýma nejbližšíma, mít u toho svýho mazlíčka. Co zvuky? Potřebujete u toho mít ticho, potřebujete, aby hrála hudba. Co pozice těla? Potřebujete sedět u toho, stát, ležet. Co jídlo? Je nutné, abyste byli najedený, je nutné u toho mít nějaký zobání, je nutné mít kavčo, čaj, ovoce. Co světlo? Potřebujete denní světlo, potřebujete spíše šero, slunce, světlo od okna, máte nějakou oblíbenou lampičku. Jo, kolikrát to jsou fakt malý kraviny, které rozhodnou o tom, že vy prostě fičíte jak blázen, ani nevíte, co to prostě způsobilo. Co se týče místa, kde se vám dobře dělá? Kancelář, doma, mimo domov, kavárna, venku, ve vlaku, i geograficky, mimo Českou republiku, mimo Evropu, mimo svý města. Co teplota? Máte radši teplo, otevřený okna, zavřený okna, když máte svetr, kraťasy, jakákoliv teplota je fajn. Co vůně? Kavčo, aromatičinky, vůně blízkýho člověka, vůně města, pomůcky. Co nějaký hračičky typu komp, iPad, iPhone, potřebujete, aby to bylo zapnutý, vypnutý, nějaký třeba plyšáka, kytku, fotku, další předměty. Je nutný, aby počítač, internet byl offline nebo online. Co čas, nejlíp se vám dělá ráno, večer, odpoledne, v průběhu týdne, v průběhu roku. Jo, prostě mraky různých parametrů, který najednou máte možnost si pojmenovat, pak v těch, buď to v celé té skupině, nebo v těch trojicích si prostě pojmenovat. A vy najednou vidíte, že jsou určitý věci, které když si v práci přeposkládáte, tak najednou vám to jde rychleji, jde vám to líp a jste v tom lepší, máte prostě lepší výsledky. Tak
Tak zhruba na tomhle ten workshop stojí. Je to teda o tom, jak najít to, v čem jste dobrý, co vás opravdu zajímá a co je pro druhý zároveň užitečný. Jsou to 3 intenzivní dny ve skupině 10 až 20 lidí, kteří řeší stejný téma. A je to něco, co mě osobně a lidem, s kterými jsem zatím dělal na tomhle tématu, většinou lidí, změnilo život. Tak pokud jste člověk, který přemýšlí o tom, že by se mu možná dala ve svým pracovním životě víc toho, co má rád, pokud jste člověk, který mu vyhovuje práce ve skupině, a pokud jste člověk, který si na to dokáže najít čas a peníze, protože to stojí pár peněz, a pokud jste člověk, který mu já nejsem nepříjemný, tak se na to podívejte a zkuste se přihlásit. Já se budu těšit. A to je všechno. A pokud budete mít jakýkoliv otázky, tak napište pod tohle video nebo do bloku, do komentářů a já se budu snažit zodpovědět. Mějte se hezky. Ahoj.